příjemné chvíli u monitoru a obrazovek internetového vysílání Cesty k sobě. Mým hostem, vzácným hostem je pan Rozhoň a já bych ho nechal, aby sám sebe představil. Je, tak to bude long story, 45-letá short, jo? Kolik na to mám? 5 sekund? Nebo? Tak já to přeložím, bude to dlouhé, ale pan Rozhoň to řekne krátce. Super, super. Tak vlastně já jsem hodně člověk z biznisu. 18 let jsem budoval e-commerce společnost Vivantis, kterou jsem založil, když jsem studoval vysokou školu a před 6 lety jsem ji prodal. Tu vysokou školu? Tu společnost. Vysokou školu jsem nedostudoval díky tomu. Takže ve čtvrťáku jsem toho nechal a věnoval jsem se už plně té firmě. Jednalo se vlastně o internetové obchody v několika zemích. U tohodle podnikání se mně podařilo úspěšně vyhořet opakovaně, což mě přimělo některé věci přehodnotit a vlastně nakonec tu firmu prodat. Prodal jsem jim ji vlastně nejbohatším Čechům, Petru Kellnerovi, Danielovi Křetínskýmu a vlastně Jakubu Havrantovi, který to manažoval pro ně. A následně jsem si naciťoval, co je vlastně ta moje další věc, protože už jsem nechtěl dělat něco dalšího čistě z hlavy, protože mě to nedovedlo úplně do nejlepšího stavu právě z hlediska těch vyhoření a dalších věcí. A tak vlastně mi přišlo postupem času, se mi vykrystalizovalo, že chci investovat do startupů, ale už takovým trošku jiným způsobem. Já tomu říkám, že investuju do lídrů s dobrou karmou, který mají vizi, která se mnou rezonuje. Jinými slovy, tvořit fajn věci s fajn lidma, který mi dávají smysl. A takhle jsem vlastně zainvestoval 18 startupů. A dneska bych řekl, že tato moje role víceméně se postupně utlumuje, protože mám další, bych řekl, mé poslání, kdy jsme s mojí ženou koupili před 2 lety objekt a kus země v Novohradských horách a budujeme tam retreat centrum Boží. Takže tomu jsem teď věnoval hodně času v rámci posledních 2 let. A taková teď moje nejnovější etapa, která vnímám, že jako skrze mě nějak chce přicházet do světa, tak je propojování spirituality a biznisu a propojování vlastně peněz a hmoty právě taky se spiritualitou, což zase nazývám naplněná hojnost. A vlastně tyhle ty dvě věci nějak teďka předávám, sepisuji, ať už formou nějakého e-booku, retreatu právě u nás na Božím, anebo i nějakou formou povídání. Možná se k tomu dneska taky dostaneme. Tak, to bylo 15 let v kostce, opravdu short, ale je zajímavé, že hodně lidí úspěšných v podnikání nedokončilo vysokou školu, že prostě už necítili potřebu dávně, ať už to byl Bill Gates nebo Steve Jobs, že myslím Elon Musk, ten to dodělal, ne? Tuším. To netuším. No, jo, ale ono prostě jak to člověka vede, že jo, tak jde tou cestou. Často používáte slovo retreat. Co pod ním mají lidé si? Tak nevím přesný jako výraz překladu z té angličtiny, ale pro mě je to vlastně nějaký čas, který si vyhradím pro sebe, tak abych se dokázal zastavit, abych dokázal se nějak podívat sám na sebe a změnit nějaké věci, které vlastně ve svém vnitřním nastavení chci a samozřejmě si i třeba nějak fyzicky odpočinul a dočerpal síly. No, retreat se používá v souvislosti s nebem vzatými mistry. A je to jako útočiště nebo stanoviště, kde oni vlastně mají to sídlo, že? Takže se říká třeba retreat pro mistra El Moriu třeba, jo? To jsem netočil, ale možná vlastně i to se mi hezky propojuje s tím, že právě naše retreatové centrum se jmenuje Boží. Je. A to jsme jako nevymysleli sami, ale když za náma začali přijíždět různí přátelé, když jsme to koupili, tak každý druhý říkal, tady je to Boží a vy máte Boží koně a Boží příroda tady a furt všechno bylo Boží, až to bylo takový podezřelý. A já jsem si pak vzpomněl, že jsem před mnoha lety koupil doménu boží.cz. Vůbec jsem nevěděl, proč ji mám kupovat, jenom jsem věděl, že ji mám koupit. Tak se mi to propojilo a jsem říkal, hele, tak jako nemá to být náhodou to Boží? A chvilku jsme s tím tak jako ještě bojovali, jestli to není příliš moc.
Ale pak jsme si do toho dosedli a líbí se nám na to, že to je na jednu stranu takový jako hele vole, to je boží, a na druhou stranu jako fakt boží, jo? Že to má jako obě dvě ty polarity, které se tam vlastně potkávají v tom. Určitě se ještě k tomu vrátíme, ale šel bych taky i trošku po příčinách, proč jsou lidé teda chudí, a vy říkáte, že mnozí mají strach být bohatí. Hmm. No, v rámci té naplněné hojnosti, jak jsem se s mnoha lidmi vlastně bavil a zjišťoval, jaký mají v sobě vzorce a jaký vlastně podvědomí, jako věci hluboký tam jsou uložený, tak jsem došel k tomu, že nejčastější důvod, proč si odpíráme vlastně ten majetek, ať už to budeme nazývat peníze nebo cokoliv jakoby hmotného tady v tom, a musím podotknout, že to je zcela na nevědomé, podvědomé úrovni, protože každý, když se ho zeptáte, tak většina lidí vám řekne ano, že chce mít tu hojnost a peníze a další věci. Tak ten nejčastější důvod je, že vlastně se bojíme té zodpovědnosti, která vždycky jakoby s tím majetkem nebo s tou hojností, s tou hmotou k nám přichází. Protože když vlastně si představíte třeba, že byste měl miliardu na účtě, eur samozřejmě, korun to je málo. Jo. A teď si jako představíte, jak by se obrovským způsobem jako rozšířily vaše životní možnosti, co vlastně dneska třeba nemůžete, ale mohl byste, tak vám to vlastně zvyšuje ten životní potenciál. Ale současně vám to i nabízí možnosti, které třeba nejsou úplně v souladu s vaší duší a s tím, co je vlastně správně, a je jako velmi těžký pak v takovýhle situaci, kdy často přebírá vládu to ego, protože já jsem přece ten king, který jo. má ty prachy a vy nemáte. Tak vlastně si jako udržet tu svoji jako čistotu a jednat vlastně z toho správného místa duše a ne z toho ega nebo z nějakých strachů. A tak často vlastně pak ti lidé, kteří získají ty peníze, zejména třeba pokud je to jako velmi rychlé a nedozrají k tomu, tak je to vlastně přivede na cestí. A my to nějak jako vnitřně tušíme a často vlastně proto podvědomně jako ty velký peníze nechcem, protože se bojíme, že bychom to třeba neustáli. Ještě to další možnost, že vlastně 2000 let církev vtloukala lidem do hlavy, že ten chudý se dostane do toho království Přesně. božího, Přesně. že vysto podobenství o bohatém mládenci. A v těch lidech za té inkarnaci to je? Snadněji velbloud projde uchem jehly, než aby se bohatý člověk dostal do království nebeského, tak nějak to zní, tuším. Ano, a já vnímám, že církev a obecně ty náboženství, byť tam asi byl, nebo určitě tam byl dobrý základ, tak se ve výsledku staly mocenskými organizacemi. A aby se udržela moc, tak se šířil strach, že jo, právě i tady v tomhletom. A často vlastně právě se stali opakem toho, co původně jako hlásali nebo co měli jako lidem přinášet. Takže souhlasím s tím, že jako církve, náboženství často jako do lidí zasely jako velmi silně jako programy, které vlastně jako blokovaly pak ten vzestup vědomí a možnost jako nějakého rozvoje těch lidí. Ale naštěstí dneska už to není, takže dneska jsme svobodní, máme plnou zodpovědnost za to, co se nám děje, a máme možnost se rozhodnout, jak to vlastně jako chceme mít. Ono ještě taky trošku záleží na interpretaci. Poslouchejte, spíše velbloud projde uchem jehly, nežli bohatý do království. To taky, to neznamená, že on to bude mít těžké, jako v tom smyslu zakázané, ale že to má mnohem obtížnější. A když si vezmete, vemte si třeba Baťu. No tak když máte takovouhle firmu, filiálek po celém světě, tisíce zaměstnanců, staráte se o ně, aby měli dobře, měli byty, všechno. Nemáte časy na to om, jo? Čili máte to obtížnější v tomto smyslu, nicméně má to požehnané, že jo? Já bych ani neřekl, že to je obtížnější, protože pokud vlastně ten člověk jako jedná opravdu jako v souladu s tím svým posláním, a pro Baťu to tak nepochybně jako bylo, tak já vnímám, že celý ten jeho život a vlastně ta každodenní práce a to, jak vlastně on k tomu přistupuje, jak o tom smýšlí a jak jako koná v té hmotě, že je vlastně mnohem často jako hodnotnější, než když si sednu a dělám to om, jako jo. Je to mnohdy duchovnější. Ano, přesně, jo. Takže vlastně ta práce jako každodenní může být jako mnohem duchovnější, pokud ji dělám vlastně z toho správného místa. Čili, dobře, teď víme příčinu u mnohých lidí, proč třeba mají tu hmotnou nouzi, nebo proč nemají ty peníze. Samozřejmě může být ještě víc faktorů, ale jak tenhle odstranit?
Já se ještě trošku v tom vrátím, to, co říkáte, samozřejmě těch faktorů je mnoho, toto je jenom jako takový obecný princip jako nad tím, ale samozřejmě tam často bývá mnoho jakoby karmických zátěží, různých programů, různých jako převzetých přesvědčení z rodiny. Jo? Protože jenom si jako zkusme si zvědomit, jak se třeba o penězích a o bohatých lidech mluvilo, když my jsme prostě byli doma nebo jako za dřívějšího režimu a tak dále. To prostě je obrovsky jakoby naprogramovaný v nás, jak vlastně pak k tomu přistupujeme, jakoby k penězům nebo k bohatým lidem. A jak jako s tím pracovat, tak samozřejmě je to jako na mnoha úrovních. Jedna věc je začít si hlídat vůbec ty myšlenky a slova, které jako vypouštím a měnit je tak, aby to bylo v souladu s tím mým záměrem. Pokud mám třeba záměr jako žít v dostatku, tak pokud ze mě něco vypadne, co jako není v souladu s tímhle, tak jako si to hnedka jako odchytit a jakoby přeprogramovávat. Jo? My třeba na těch našich retreatech učíme lidi metodu, jak vlastně si přeprogramovávat tyhle ty naše přesvědčení, když nám tam vyskakujou, ale samozřejmě pod tím je mnoho jako třeba těch podvědomých, nevědomých věcí, takže my pracujeme třeba i se shadow workem, který jde vlastně hodně jako do toho podvědomí a není to jenom to, že si hlavou vzpomenu na něco, co jsem jako převzal, ale samozřejmě 90% mám někde uložený v tom podvědomí a nejsem si toho vůbec vědom, takže různými metodami se dá vlastně přijít i k těmhle těm vlastně našim jako hlubokým přesvědčením a vlastně nějakým způsobem je vědomě vlastně přepsat. A pak samozřejmě musím taky konat ty věci ve hmotě, není to jenom o tom, že jinak myslím a vykydám si to, co mám někde jako hluboce v sobě, ale musím vlastně jako konat pak podle toho ve hmotě. Takže jako jeden ze základních principů, který já používám, tak je, musíš se rozhodnout, čemu chceš uvěřit, protože my se vlastně jako musíme rozhodovat z toho principu, že my se jako vlastně vždycky rozhodujeme, ale často jako nevědomně. Jo? A my máme tu svobodnou vůli, nebo i vlastně od Boha, když to takhle řeknu tím nábožensky, máme tu svobodu, jako ty naše duše, že my se můžeme rozhodnout, čemu vlastně uvěříme. A ta druhá část toho je, a pak podle toho konej ve hmotě. Jo, protože nestačí jenom jako na té mentální úrovni, ale i konat. Ale současně my jsme zvyklí vlastně jenom konat v té hmotě, často tou racionalitou a vlastně jako změnit to všechno, co chceme v tom vnějším světě. Ale to většinou nemá úplně ten efekt, který žádáme. Často třeba se nám to podaří změnit, že třeba dosáhneme toho, co chceme, třeba máme i ty peníze. Ale vlastně nemáme tam to štěstí, protože jsme to dělali jako ze špatného místa. Nebylo to vlastně jako z té naší hloubky. Takže je potřeba pracovat s tím naším jako hlubokým nitrem, ale současně i v té hmotě. A teď vidím a slyším diváka, jak říká, no dobře, ale ne každý je podnikatel, mně to nejde, já neumím prodat ani tušku na to, že nějaké firmy, že jo. Jak já mohu přijít bohatství? To je samozřejmě individuální cesta každého a nemusí být člověk jenom podnikatel, businessman, aby vlastně jako vydělal ty peníze. Já bych řekl, že to univerzum nám jako servíruje různé životní scénáře pro každého z nás a že je potřeba si vlastně jako navnímat, co je ta moje jako cesta, co je jako v hlubokém souladu se mnou, co se skrze mě chce manifestovat do toho světa a nesnažit se být jako někým jiným, jo? Aby si někdo třeba řekl, jako já teď teda budu ten podnikatel, abych teda jako měl tu hojnost, ale možná má být ten člověk umělec, nebo možná má prostě učit dobře děti, nebo cokoliv prostě dalšího. A vždycky vlastně ta hojnost mu může jakoby přijít. V rámci té naplněné hojnosti já vlastně říkám, že je potřeba jako zvědomit si ty svoje dary, co je vlastně ten důvod, proč jsem sem přišel, co je to moje poslání, co se skrze mě chce manifestovat a vůbec to jako neřešit v té první fázi, jestli mi za to někdo bude platit a jestli za to budu mít tu hojnost, ale vlastně udělat ten skok do té důvěry, té víry, nebo jak tomu říkám skok do propasti, že když teda jako už vím, co jako tady v tom světě chci a mám tvořit, takže mě přece to univerzum v tom jako nenechá na holičkách, jo, protože to je vlastně v souladu s mojí duší a tím pádem i s tím univerzem. A když teda mám tu odvahu a skočím do té propasti a začnu to teda jako dělat, jo, třeba dám výpověď v práci, aniž bych věděl, jestli to nový mě prostě bude schopný živit, ale tím jako manifestuju tu důvěru v ten jako celek, v to univerzum. A když tohle to udělám a jako opravdu v to udržím a nemám někde otevřený třeba nějaký zadní vrátka, anebo když mi začnou procházet peníze, si to třeba nevzdám a nevrátím se do té blbý práce, kde mě to prostě nebaví s tím blbým šéfem, tak když jako tohle to si udržím, tak z mý zkušenosti téměř vždycky se tam objeví i ta hojnost,
nějakým způsobem jako ke mně přijde. Jo? A může to být i tak, že třeba mě někdo jako nějakým způsobem podpoří, nebo jsme se tady před chvílí bavili, že vyhraju ve sportce. Jo? Prostě ta hojnost může přijít jako z nějakého i úplně jiného zdroje. Jo? Takže ty cesty boží jsou nevypočítatelné, jak se říká. A ten jako hack, kterým jako já to změním, je ta absolutní důvěra v to, že když dělám to, co jako velmi hluboce cítím, tak se vlastně to univerzum, jak se říká, spojí a vlastně mě v tom jako podpoří v té hmotě, aby se to stalo. Ale musím to odmakat i v té hmotě, jo? Nejenom, že budu sedět na gaučičku a modlit se. Já to budu dneska za biblického znalce téměř, protože je vlastně taky jeden citát, že nejprve hledejte království nebeské a to ostatně tak. Vám bude přidáno. Přesně. Stručně. Přesně. Čili pokud já hledám to, co ta moje duše tady má dělat, plánovat a může to být třeba švec nebo švadlena, tak mě ta hojnost pak bude přidána, že jo? Jasně. Či nemusí být tak. Podnikatel, abych měl hojnost. Tak, přesně. A taky jde otázka, jakoby, jaká je ta míra hojnosti, protože pro někoho znamená hojnost, že vydělá si prostě na to, co měsíčně potřebuje utratit, aby uživil děti, hezky bydlo a tak dále. Ale pro někoho jiného, kdo třeba jakoby tvoří ve světě nějaký velký věci, tak hojnost znamená potřebu na to miliardy, abych mohl prostě tvořit to, co vlastně cítím, že skrze mě má přicházet. Takže i ta hojnost je jako vlastně v mnoha levelech a pro každýho ten level hojnosti je vlastně jiný. A zase se to nedá vymyslet z hlavy, ale potřebuju si nacítit, jakoby, co je ten můj správný jako level hojnosti. Jo. A pro někoho, někomu stačí velmi málo a může z toho být absolutně jako šťastný, naplněný a tvořit jako svoje poslání. Jo. A někdo zase potřebuje třeba víc k tomu tvoření. Právě tady jde o to, že někteří lidé mají představu, že když budou se věnovat jenom třeba seminářům duchovním, meditovat, studovat, takže ty peníze přijdou, ta hojnost přijde, ale nechtějí to odmakat právě v té hmotě, v tom Matrixu. Že? Prostě nejde utéct z toho Matrixu. Ten Matrix je proto, abychom se my učili, ta duše, aby se učila, vzdělávala a zároveň nám může přinášet i tu hojnost, že jo? Přesně, já vnímám, že my jsme sem jakoby přišli do toho Matrixu nebo do té reality, aby jsme si zažili tady vlastně ty věci jako ve hmotě. Že? A často ty spirituální lidi se snaží někam jako ulítnout, jenom si to řešit vlastně v těch duchovních vnitřních sférách, ale pak je ten Matrix jako dohání a vlastně ukazuje jim, že je potřeba vlastně fungovat i v té hmotě. A já vnímám, že ta naše realita, kterou tady vlastně žijeme, že je skvělá, protože nám jako říká ty informace jako o nás, že vlastně všechno to, co se nám v životě děje, ale fakt jako úplně všechno do nejmenšího detailu nám, když to jako se naučíme číst tu realitu mezi řádky, tak nám říká něco o nás a něco jako vlastně nám motivuje k tomu, abychom něco uvnitř jako změnili, pokud se necítíme v tom, co je venku v té realitě, v tom Matrixu dobře. Jo, a pokud já to změním, tak se zase můžu koukat, co mi ta realita, jak mi to vlastně ozrcadlí a vlastně tam mi ukáže, jestli to jako měním správným směrem nebo ne. Jo, a vlastně pro mě ten svatý grál je, že vlastně jsem šťastný, spokojený absolutně v tom Matrixu, jak ho vlastně jakoby žiju a tvořím vlastně to, co cítím, že se skrze mě má manifestovat jako do toho světa. Jo? Takže já moc nemám rád takový to nadávání na to, jaký ten svět je a jaká je ta realita, jaký je ten Matrix jako ošklivý, jak nás to drtí, protože vnímám, že ten Matrix si vlastně jako vytváříme my jsme se jako dobrovolně rozhodli sem jakoby přijít a vlastně ten Matrix nám krásně pomáhá, protože vlastně mluví o nás, to, co se nám děje venku. Právě teď jsem se bavil s jedním klientem, vlastně asi zhruba od roku 56 na 2000 let převzal mistr Saint-Germain správu nad zemí, že jo? A má naučit pomáhat lidem být svobodnými. Jo? Ale lidi to chápou tak, že oni nám odeženou ty lumpy, ty darebáky pryč. Já říkám, ne, on třeba zařídil covid a ukáže si svobodný. Jo? Máš příležitost dokázat, přesně, že jsi svobodný. Jo? Čili o tom to je, že jo. Covid byl skvělý trenažer. Já jsem se měl třeba za covid úplně jako výborně. Jo? Měl jste plno? To jsme ještě neměli, naše retreatový centrum. To jsme ještě fungovali trošičku jinak, ale přesně, jakoby ty vnější podmínky nám něco říkají o nás a záleží na nás, dává nám to možnost vlastně něco se o sobě dozvědět a nějak na to zareagovat. A vlastně zase se koukat, jak se ty vnější podmínky podle toho mění. Jo. A to je jako vlastně dokonalý systém. Ono to je jako strašně jednoduchý. Jenom my vlastně tou naší hlavou, strachama, projekcema, programama si to vytváříme, že to je jako strašně složitý. Jo. Ale jinak je to hrozně jednoduchý ve smyslu toho, jako sklidni se, uvnitřni se, vypni trošku ten vnější svět, navnímej si, co ti ta tvoje duše, která vlastně je součást toho Boha, univerza, jak to budeme nazývat, vlastně chce říkat.
a jako jednej ve hmotě jako v souladu s tím a koukej se, co ti ta realita vlastně jako o tobě říká a podle toho vlastně měň ty svoje jako vnitřní přesvědčení. Takhle je to vlastně za mě v principiálně jako jednoduchý, ale samozřejmě pak to žít jako reálně v tom životu se všema těma věcma, které si neseme, už je trošku jako složitější. Já bych se přece trošku vrátil k tomu začátku podnikání, protože určitě to bude diváky zajímat, tak kde přišel ten nápad? Jo? Přišla nějak z hůry nebo nějaká intuice, vám řekla podnikej a dělej e-shop? Jo. To si pamatuju docela přesně, že jsem vlastně jezdil na střední školu a takhle jako, když jsem třeba chodil na ten vlak nebo autobus, tak jsem se často vlastně jako modlil a my jsme jako byli dost jako chudí tehdy a neměl jsem právě žádný peníze. Já jsem říkal, pane Bože, já bych chtěl dělat něco, co mě jako dává smysl a současně mě jako přinese tu hojnost. Jo? A to vím, že jsem mnohokrát jako tenhle záměr jako vyslal. A já jsem dělal vlastně střední jako elektrotechnickou školu jako zaměřením na IT, takže jsem jako by hodně mě zajímaly ty jako e-shopy, internet a ty věci kolem IT. A současně můj životní příběh byl takovej, že jsem byl jako hodně nemocný a léčil jsem se právě přes alternativní medicínu, že moje maminka hodně jako k tomu měla blízko, takže já jsem měl podezření na leukémii, autoimunitní záněty ledvin, zápaly plic, prostě všechno možný, boreliozu velmi jako silnou. A ta přírodní medicína mě z toho vlastně dostala a já jsem vlastně pocítil nějakou touhu jako předávat lidem ty informace, které tehdy ještě před 25 lety fakt tady příliš jako nebyly. To jako začínalo. A tak jsem propojil to, co jsem uměl, že jsem vlastně udělal web a tam jsem dal ty informace a vznikl web celostní medicína.cz. To vlastně ještě nebylo vůbec žádným způsobem jako podnikání nebo komerční, jenom jsem si jako navnímal, že tohle vlastně jakoby já chci dávat lidem a udělal jsem to tím způsobem, který jsem uměl. A pak, aby to teda nějakým způsobem se dalo financovat, protože to chtělo pak už nějakého programátora, nějaký web hosting a tak dále, já jsem ty peníze neměl jako chudej student, tak jsme k tomu udělali e-shop pro zdraví.cz, kde se vlastně začaly prodávat ty vitamíny, bylinky, minerály a ty knížky a další věci o tomhle tom. A z toho vlastně takovým jako side efektem vznikla jako miliardová firma jako Vivantis, jo? Protože se pak jako přidávaly další jako segmenty, kosmetika, že jo? Šperky, hodinky, parfémy a tak dále. A to trvalo do nedávna? To jsem budoval 18 let vlastně. A zhruba před 6 lety jsem vlastně z toho odešel, kompletně jsem to prodal a začal se věnovat pak těm startupům a následně božím. Takže to boží centrum máte v Novohradských horách, v panenské přírodě a tam lidé mohou přijít nebo máte akce nebo... Když se podívají na boží.cz, což je ta doména, kterou jsem kdysi koupil, ještě jsem nevěděl proč, tak tam je vlastně komplet informace o tom našem retreatovém centru, je to vlastně, má to kapacitu 30 lidí, máme k tomu 40 hektarů nádherných luk, stádo, koní a všechno možné, je to fakt jako nádherný kus krajiny. My jsme byli na 100 místech, když jsme hledali vlastně 4 roky tohleto místo. A ten náš záměr, ta vize už tehdy zněla, vlastně ta první věta z toho záměru byla léčivé místo v panenské přírodě, kde se lidé budou vracet sami k sobě a léčit svoje duše a svoje těla. A vlastně s tímhle záměrem my jsme to místo hledali a myslím, že to tam, kde teďka jsme, v božím Novohradských horách, to 100% naplňuje tuhletu naši vizi. A dějou se tam vlastně každý týden retreaty, většinou od středy nebo od čtvrtka do neděle, 20 až 30 lidí. Povětšinou to pronajímáme lektorům, který s námi souznějí v tom, co vlastně předávají lidem. A současně i já s dalšími vlastně kolegy tam děláme naše vlastní retreaty, buď vlastně spiritualitu v biznisu, anebo tu naplněnou hojnost, což jsou ty témata, které nějak nesu a cítím, že mám předávat. Jak už jsem říkal, na tom slunovratu, tam jste měl 150 lidí, že jo? Jo, to jsme měli 150, to je vlastně taková největší akce roku, vlastně s venkovním kempem. A, jsou tam podmínky pro to kempování. Nicméně, když člověk se, řekněme, nějak probudí duchovně, jo, tak začne šmejdit v knihkupectvích, knížkách, mistry, jo, tohle, jo, semináře. Jak jste dopadl vy? No, já už jsem hodně v těch knížkách ležel právě někde jako od puberty a přivedlo mě hodně k tomuhle tomu, k té spiritualitě, právě ty moje zdravotní problémy. Protože už jako tehdy jsem pochopil, že
to tělo manifestuje něco, co souvisí s tou duší. Mm-hmm. Ta psychosomatika je jako velmi jako mocná i vlastně ty další jako levely mm-hmm. toho. Takže už tehdy jsem hodně začal číst všechny možné jako knížky. A pak jakoby v tom biznisovém období jsem neměl tolik času a měl jsem trošku jiný záměr, ale už jsem měl jako hodně načteno. A pak jsem s tím pokračoval, ale musím říct, že třeba poslední 2 roky mě to už jako do těch knížek nepouští. A úplně jsem se jako navnímal, že teď jakoby přede mnou stojí nějaký další level a že mi jako ze zhora říkají, hele, už jakoby nečti nic jako zvenku a nepřejmej žádný koncepty, už se jako můžeš přece jako napojit a nechat k sobě ty věci přicházet jako napřímo. Jo? Ty knížky jsou taky trošku jako nějaká berlička, kterou samozřejmě potřebujeme v tom vývoji, ale teď já cítím, že pro mě jako je období a nevím, jestli to bude někdy jako jinak, že nemám jako nic moc číst a mám spíš jako uvnitřňovat a napojovat se jako napřímo. Je to tak, pokud jako člověk má napojení ke zdroji, jako, tak opravdu nepotřebuje, ale říkám, je někdy dobré nějaké ty knížky si přečíst, ale zase dneska je bohužel takový problém obrácený, že za bývalého režimu nebylo nic a člověk dal království za nějaký cyklostylovaný papír a dneska je zase toho tolik, že člověk vlastně může něco číst a je to o ničem. No a teď zase, jo, teď když to jako budu posuzovat z hlavy, jdu do toho knihkupectví nebo online, mám tam milion knížek, tak fakt jako nevím, jo. Ale zase v tomhletom moje cesta nebo to, co doporučuji, je jako sledovat ty znamení u cesty a fakt si to navnímávat, jo. Třeba jít do toho knihkupectví a první knížka, na kterou mě padne oko nebo mě nějak zaujme něčím nebo mi někdo o ní řekne, tak prostě to je nějaký signál, který můžu jako přečíst a je to lepší, než když budu z hlavy jako tam 50 knížek jako přemýšlet, kterou teda mám vzít jakoby prvního. A ta realita s náma vždycky mluví, vždycky vlastně, jak se říká, když je žák připraven, učitel se najde, jo, a ty znamení my dostáváme pořád. Akorát jak jsme strašně v hlavě a máme jako tuhle schopnost jsme zapomněli to čtení té reality, tak vlastně na to jako zapomínáme a nepoužíváme to. A vlastně jsme brutálně racionální, že z 90% používáme tu racionalitu a tam se snažíme to nějakým způsobem vymyslet a ještě ty strachy nás jako ovlivňujou. A žijeme vlastně jako strašně úzkým potenciálu našem životním, ale máme to pod kontrolou. Jo? Máme pocit, že to máme pod kontrolou. Když já jako tu kontrolu pustím a odevzdám se, jo, do toho univerza, do té víry a naučím se teda jako dát si ten prostor, že se jako nějakým způsobem jako stiším a slyším se, že furt se jako nepřebíjím jenom těma informacema, tak ty věci mě prostě chodí a prostě mě to jako vede. Ale nevidím třeba jako co budu dělat za rok nebo za 10 let, nevidím možná ani 10 kroků dopředu, ale vidím, vždycky vidím jako ten jeden další krok, který mám udělat a ten, když udělám v té hmotě, tak se mi otevře nějaké jeden další 2 kroky a takhle vlastně, když furt vstupuji do toho neznáma a furt tam musím mít tu víru, že vlastně jako jdu správně, protože nevidím, kam dojdu, tak z mý zkušenosti mě to vždycky dovede do toho jako nejlepšího místa, do toho mýho největšího potenciálu, který můžu. Řekněme si tak, tady je taková základní podmínka, aby měl člověk to ego transformované. Jo, protože to ego nás neustále svádí, nás cestí, vymýšlí spoustu fint, aby nás obelstil. Že zase vezmu to biblické, ten Ježíš nešel léčit a kázat, tak byl na té poušti, že jo, a absolvoval zkoušku jo, duše, ducha a těla. Jo? A pak mohl, čili my bychom měli taky jako, když se do něčeho chceme takové pustit, si říct, jo, co to bude ego, jo? Už ho mám transformované, jo, protože když ho nemám, právě vydělám peníze, tak začnu dělat kraviny. No, já to vnímám tak, že my nikdy jako nejsme schopni vidět, jestli máme transformovaný ego, jako by z principu, jo? Že takhle jako si to nemůžu jako říct, mám už teda transformovaný ego. V tom případě ještě nemám. Asi, nevím, jestli mám nebo nemám, ale já to vnímám tak, že stejně ten život nás jako vede tak, aby jsme si to ego transformovali a jakoby začali víc naslouchat té naší duši a šli víc do toho našeho poslání a zvyšovali tu úroveň našeho jako vědomí. Jo? A jak jako vlastně poznám, jak na tom jsem, tak když se jako naučím číst tu realitu mezi řádky, tak vlastně ta realita mi zrcadlí, jak na tom jsem. Jo? Jsem šťastný hluboce, mám dobrý vztahy, jsem zdravý, dělám to, co mě naplňuje, mám hojnost. A můžu si jako na tyhle a mnoho dalších otázek odpovědět, jestli ano nebo ne. A pokud jako ano a vlastně jako posouvám se v tom jako dopředu ve všech těch jako oblastech nebo aspoň jakoby v nějakých, tak mám pocit, že jdu jako tím
tou správnou cestou. Pokud ne, a pokud vlastně mi ten život a ta realita dává najevo, že vlastně jako mi je nějakým způsobem hůř, mám horší zdraví, horší vztahy, míň peněz, nedělám to, co mě naplňuje a tak dále, jo, samozřejmě z nějakého dlouhodobého pohledu, tak to asi mi chce říct, že nejdu úplně jako správným směrem a možná si to tím egem nějakým způsobem jakoby komplikuju. A proto jako říkám, že ten Matrix je skvělý v tom, že ten Matrix vlastně nám vždycky jako zrcadlí, jak na tom jsme a jestli jdeme jako správně. Jo? Možná to nevidím v tu chvíli, ale z nějakého dlouhodobějšího pohledu, když se podívám jako rok, dva, tři zpátky, tak vždycky jako dokážu vidět, jestli jdu jako dobře nebo špatně a pak ještě jako samozřejmě podívat se, odkud to pramení a jak to můžu jako uvnitř a v té hmotě změnit, abych jako šel správně. A jsme u klíčové věci a to je sebereflexe. Že pokud není sebereflexe, tak člověk se nemůže posunout. Že jo? Tam je ten základ. No určitě. No. No. Takže když si to vezmeme, tak pro diváky, pokud mám nějaký problém zdravotní, ekonomický, vztahový, tak je to vždycky upozornění zhora, něco děláš špatně. Vždycky mi ta realita v tom vlastně zrcadlí, že dělám něco špatně a samozřejmě jsou často životní oblasti, kde jako se mi daří a kde jako je to dobrý a pak jsou životní oblasti, kde se mi prostě za Boha nedaří. Je to možná tím, že třeba můžu tam mít nějakou karmu, nějaký strachy, nějaký věci, které si prostě mám ještě jako odžít v té hmotě. Takže není to tak, že většinou, že se mi ve všech oblastech jako buď daří, nebo ve všech jakoby nedaří, ale je taky dobrý se kouknout, jako ve kterých se mi teda daří, ve kterých se mi nedaří a vlastně jako snažit se koukat dovnitř, proč to tak je, jo? Proč mi třeba nejdou ty vztahy, nebo proč mám špatný zdraví, ale mám třeba jakoby hojnost. Jo? Protože všechny ty věci, znova říkám, co se nám dějí v té realitě, nám říkají něco o nás samých, o našich přesvědčeních, o našem systému víry, o našich strachách a vlastně pak různými metodami, že, o kterých je dneska taky hafo, se můžu koukat vlastně do toho našeho nitra, ale základ je prostě jakoby stišit se, dát si ten prostor a čas a začít se koukat, jak se mnou to tělo a ta duše komunikuje. Já třeba hodně chodím jakoby do přírody, prostě v tichu do lesa, teďka jsme u nás otevřeli i poustevnu právě na tyhle ty případy, kterou jsem primárně dělal pro sebe, ale nabízím ji vlastně i dalším. Takže když se zavřu třeba na týden do poustevny, bez všech těch displejů, knížek a všeho, tak je velká pravděpodobnost, že tam jako dostanu nějaký informace, které v tom běžném světě nejsem schopen číst, vidět a slyšet sám sebe. Další level je třeba tma, takže když jsem byl třeba týden jako ve tmě, tak tam se vlastně vypne, že celý ten vnější svět. Jo? Nemám žádný, nic nevidím, nic neslyším většinou, konstantní teplota, stejné místo. A chce, nechce, za pár dnů, když to vydržím a neuteču s týtmy, tak se mi začnou jako vynořovat nějaký jako vnitřní obsah. Já jsem tam nějakou velmi intenzivní jako prožitky transformační v té tmě. A něco mi to zase řekne o mně. To nitro prostě mi ukáže něco, co jsem v běžném životě nechtěl a nebyl schopný jako vidět. Jo, takže za mě jako ten základ je jako dokázat se jako zastavovat, odpojovat se z toho Matrixu a dát si nějaký prostor jakoby sám na sebe v tichu, v klidu, aby prostě to tělo a ta duše mě mohla jako něco říct. Kdybych se zeptal teď úplně samozřejmě jménem diváku, vy jako miliardář, řekněme celebrita v tomto smyslu, jak v Česku, jak se pohybujete mezi ostatníma? Jak vás vnímají? Nedívají se na vás divně ti ostatní biznesmeni? Já teda nevím, jestli jsem miliardář, na účtě teda miliardy nemám, ale mám dobře zainvestovat, že možná jednou budu. Uvidíme. Já zrovna dneska jednu firmu prodávám tady v Praze. A jak se na mě koukají? No, řekl bych, že ze začátku to bylo tak jako docela i s despektem. Zejména třeba, když vezmu tu etapu investování do startupů, kde ten obvyklý přístup je, jako udělám si teda všechny analýzy, zvážím všechny rizika, spočítám všechno brutálně a pak vlastně do toho buď zainvestuju nebo ne, a všechno si ošetřím brutálníma smlouvama, aby mě teda někdo nemohl nějakým způsobem podvíst nebo rozhodovat jako beze mě. Já k tomu tenhle ten přístup nemám. Já samozřejmě jako první fázi jako použiju tu racionalitu hlavu, všechno, co jsem se naučil v tom biznisu. Ale pak v té druhé fázi, která je pro mě mnohem důležitější, si to naciťuju. Takže já si vlastně jako fakt jako jdu do sebe a jako vlastně
Naciťuju si ty lidi, kteří za tím projektem stojí, ten projekt sám o sobě, jestli mě to jako dává hlubokou radost, jestli mi tam jako teče ta energie do toho, když si představím, že tam s těma lidma se budu teďka 5 let třeba potkávat, jestli vlastně se mi jako chce a jestli ten projekt mě dává jako hluboký smysl pro mě i pro ten svět. A takhle se na to koukám a když ne, tak už jakoby do těch projektů neinvestuju. A tohle, když jsem třeba říkal někde v nějakých rozhovorech nebo i těm ostatním investorům, tak si jako klepali na hlavu, že jsem prostě magor a že on ty peníze, které jsem dostal tu firmu, přijdu. Já jsem zainvestoval řádově 80% těch peněz z prodeje té firmy do těch startupů, což jako je taky úplně jako z racionálního hlediska blbost. Říká se třeba do 5% investuj svýho majetku do startupu, že to je brutálně jako rizikový. 80% startupů během 5 let buď umře nebo jsou jako neúspěšní. A já musím říct, že z těch 18 nebo 19 investic, které jsem udělal, tak mě neskrachoval ani jeden. Všem těm firmám se daří a některý jsou dneska jako miliardový, jako světový úspěšný firmy, když bych měl říct jednu za všechno. Tak třeba psychoterapie HDPI, to vlastně založili moji přátelé, kteří mě pomáhali budovat brand Vivantis, protože měli marketingovou agenturu, tam jsme se spřátelili, tak založili za covidu, protože ten marketingový biznis úplně nešel, měli volné zdroje, tak říkali, co bychom teď mohli dělat, jak bychom mohli pomoct té situaci. A žena vlastně jako founderka, jednoho z těch founderů je vlastně psycholožka a říkala, hele, to je strašný, teď jdou obrovsky nahoru jako psychické onemocnění a ty lidi ani nemůžou fyzicky třeba k těm psychoterapeutům skrz vlastně ty omezení. Tak vlastně došli k tomu, že zkusili udělat online platformu, kde se propojou ty terapeuti s těma klientama. Udělali nějakou úplně jako minimální produkt po několika měsících asi za 1 000 000 svýho a pak s tím přišli za mnou a mně se to líbilo, takže já jsem do toho zainvestoval, ještě jsem pak přivedl jakoby další investory do toho a dneska po 5 letech ta platforma má řádově 1000 konzultací měsíčně, je tam několik set terapeutů, jsme ve 12 zemích, obrovsky to roste a dneska podle mých jako nějakých jako úvah a těch minulých investičních kol, ta firma má hodnotu někde třeba kolem 1 000 000 000 korun. Jo. Takže jako mě se tady v tom propojuje to, co vlastně, jak říkám, investuju do lídrů s dobrou karmou, který mají tu vizi, která se mnou rezonuje. Takže jsou to skvělí lidi, se kterými jsem byl třeba i nadovolený, dělají skvělý produkt, který vnímám, že jako je pro svět fajn a současně mi to pravděpodobně přinese jako velkou hojnost, až se to prodá tahle ta firma. No, do psychologie bych investoval taky. Prostě člověk vidí dneska, kam se podívat, tam samý magor, že jo? A to je právě ale i výsledek té reality a toho, jak žijeme vlastně dneska, jo? Ale jako oprosím se od žertů krutých, a když si ale vezmete, že 70% lidí pracuje, aby vydělali peníze, ne protože mají radost z práce. No to já bych řekl, že ještě víc mnohem. No. Já bych řekl, že možná 90%, jo, když to vezmeme jako opravdu. No a právě to, co třeba já předávám v rámci naplněné hojnosti, je to, aby jsme jako činili to, co nás nejvíc baví, nejvíc naplňuje, je vlastně tím naším posláním, chce se skrze nás manifestovat do světa. A učím lidi, jak to propojit s tou hojností, aby vlastně jakoby přes tohle to, co je hluboce naplňuje, mohla k ním vlastně přijít i ta materiální hojnost. Jo? Takže je to i o té práci vnitřní, kterou jsme tady trošku naznačili, ale i o té práci jako v té hmotě potom. Takže já doufám, že tyhle všechny vaše poznatky budou jednou zveřejněné v nějaké písemné podobě, aby ti lidé si to mohli eventuálně přečíst a zkusit si to. Že? Už na tom pracuji, už mám 60 stránek takového e-booku, zatím pracovního napsaný a děláme vlastně na to fyzické retreaty na Božím. A od podzima chci točit vlastně i nějakou sérii vlastně takového povídání podobného, jako děláme tady, o principech té naplněné hojnosti a tohle bude všechno zdarma free na webu naplněnáhojnost.cz někdy od konce roku, doufám. Tak a ještě vás potrápím trošku. Jak se díváte na přínos umělé inteligence? No, tak to je velké téma. Já jsem teda principiálně většinu života byl ajťák, studoval jsem fakultu informačních technologií a tak dále, takže na jednu stranu k tomu mám jako blízko a jako vidím ty přínosy, které to může mít, ale současně vnímám i ty obrovské negativa ve smyslu jako i toho, že se víc a víc vlastně budeme spoléhat na umělou inteligenci, teda v našem jako běžném životě. A může to jako dojít k tomu, že opravdu všichni budeme nakonec magoři za pár desítek let, protože všechno za nás bude jako rozhodovat a řešit ta umělá inteligence a samozřejmě tam je riziko nějakého zneužití, manipulace a tak dále. Na druhou stranu vnímám, že jsou i jako pozitivní aspekty toho, jak to můžu používat, ale musím jako
mít tu schopnost, o který se bavíme, jako naciťovat sám sebe a na, jako vlastně naciťovat si, co je to jako skutečný, pravý a správný pro mě. A pak jako nástroj mohu tu umělou inteligenci používat, ale ne, že jí vlastně jako odevzdám svoji sílu a ona bude vlastně jako řídit ten život za mě. Jo. To je velmi nebezpečný samozřejmě. Tak, myslím, v nejlepším je skončit. Já myslím, že tady nejste naposled, protože povídání je zajímavé a inspirující pro naše diváky, takže já bych moc poděkoval. Děkuju taky. A zase někdy na viděnou. Děkuju.